Dobrý den. Dobrý den. Dobré. Tak, Milko. Vypij si to. Dobrý den. Ten strkatej. Když třeba Romana zpomalí, tak třeba Šamiro, tak Šamiro zpomalí.
natáčíte ze Starovic. Janilko, když taky ukažte jenom ve Starovicích, jak je ta, ta, tato cesta, ta z vrchu, ta dolů jako do dědiny. Jo. Jo, nepůjdete po asfalce, půjdete ona potom zná. A my jdeme po asfalce, ne? My jdeme i dědiny. A to se vařili doma nebo tady? Tady. No máš toho svýho? Nebo on, to je vlastně já. Jo. Matka, to jsou babi. Svařo! Co? Opatrně. Neboj. Já nechci jako mě takovýho koně barevnýho. Tak si vemte ještě jiný. Klidu. Výška bude trošičku delší, tam jediný skok, je to příkop. Kdo si ho netroufne, jde slézt krásně, bočkem a zase vyskočíte nahoru. Jo? Tak na sebe dávejte pozor. Roušák, tady na té výhle je mástr, ta vám povede. Ne, nějaká zvědě. Rychle, dívej. Oh,
ty děláš takhle? Jo. Senka sotva došla. Tak, my od tebe úplně pryč, jo. My máme trošku divočejší, ty stůj ani se nehní. A, děkujem. Čutej. Jak to, že ty jdeš do
Ten pes je tady fakt furt jako jo. Dětka vem pesí. Tak ho nalož. Tak dětka, kdo chce ještě svést? Já. Syní. Ještě pořád, ne? Chvilku ještě. Čo? Ještě chvilku. Pořádně. Z druhé strany. Tu z druhé strany jenom. No, tu z druhé strany a obrátně. Ježišmarja. Tomáš už jede dlouho, tak je to. Můžu si ho pohodit? Stop. Krásný, tak je dobrý, jenom.